Uděláme si takový trochu lepší toast, jo? Heži si smíchej nějaký dipiště, tak nějak podle svojí huby. Někomu stačí kečupovec obecný. Čapni dva plátky toustáku a na jeden nalož goudu. Já mám strouhanou, ale plátková pojede samozřejmě taky. Na to jemně krájenou zauzenou šunku od kosti a nahoru zase sír. Přímo u toho tousťáku nebo chlebu to už je jedno, musí být vždycky sír. Když ho tam nedáš, tak ona se ti ta šunka fakt nerosteče. Do pánvy lžičku másla a polož tam toho krasavce. Trošku s tím zavexluj, abys to máslo dostal všude a nech to na takový třetinový výkon z 3 až 4 minutky. Vystav ho do offsideu a přidej druhou lžičku másla a toho fešáka na to máslo posaď z druhé strany. A zase s ním vytři celý dno té pánvičky a zase ho nech takový 2-3 minutky zatáhnout. Pak ho ještě otočí z každý strany dvakrát přibližně po minutě. Oni ti v komentářích ty lidi budou tvrdit, že to udělají stejně v sandvičovači. No a já ti říkám, že se to nikdy nestane. Takovýhle křupavej a pomásle vonavej toast s nádherně roztopeným sýrem v té mašině prostě nikdy neuděláš. Tak čau.